Snejfe, bral si drogy? Nebudu se s tebou hádat, protože máš pravdu. Jak se jmenuje samice od kraba? Počkej, to je strašně lehký, já to vím, je to... Askaganta. Co by si dělal, kdyby tě unesli členové ISIS? Kdy se odkryješ? Až mi bude 13, si oproti mě 0. Co ti do toho je, ty vole? Točil bys na YouTube, i kdyby se za to nedostávali prachy? Kámo, tak to je dost krutě položená otázka a já na ní vůbec neznám odpověď. Bude moje otázka v nejásku? To mi snad děláš na schvál, ty vole. Co bys si udělal, kdyby si přišel domů a viděl nahatou holku? Měl jsi někdy problém s policií? Jaká nejlepší věc se vám nestala? Ne, na to přiznávám, ale vyspal jsem se s 21 monitorem. Jak reagují rodiče na to, že jsi nejfake? Nebo o tom neví? Reagovali asi nějak takhle. Miluju Justina Biebera! Jak děláš, že jsi tak zvláštní? Protože můžu! Jsi pravý nejfake. Někde jsem ho tady viděl, ale netuším, kde je. Nejfe, máš rád kuře? Jo. Zavolej, až budeš točit. Ne, můžeš udělat na něco reklamu? Kup si tohle schnilý jabko. Proč bager neplave? Tak to vážně zase nevím, ale vím, kdo to bude vědět. Gamer. Proč, když je šampon barevný, je potom pěna bílá? Proč? Díky moc za zhlédnutí nejásku, pokud se vám líbil, dejte like, napište komentář, mějte se nejfajnově a sayonara.